Ahoj, ahoj lidi, já vás zdravím u nového stylu videí. Když jsem přidával video, kde jsem měl vlastně auta, lodě a tyhle ty věci, tak jste mě tam psali, že mám vám vlastně ukázat, jak se to všechno staví. Takže dnešní video bude jenom o stavbě auta a začneme teda takovým tím obytňákem, který jsem tam ukazoval. Takže začneme tím, že si dáme černou vlnu. Auto bude 3 bloky široký. Černá vlna budou kola, pak vynecháme, myslím, 4, že jsem tam měl mezeru. 4 bloky a tímhle máme postavený kola. Můžete a nebo nemusíte tam dávat takhle jako poklice. Nebo jakoby liťáky, nebo já nevím, co to je, to je jedno. Prostě kola. Pak uděláme podlahu, to uděláme ze dřeva, anebo můžete z jakýhokoliv jiného bloku, ale já ji dělám z toho dřeva třeba tady. Tak, takže děláte takhle podlahu. A pak uděláte dozadu přesah 2 bloky, jakoby, nebo 2,5 bloky. Tím pádem máte takhle udělaný podvozek a ten obytňák je postavený, většinou jsou obytňáky bílý, takže postavíme ho z bílé vlny. A tady budou dveře a postavíme takhle dozadu, někdy bývají teda dveře vzadu, nebo já nevím, jak to obytňáky mají, ale to si můžete třeba když tak dodělat, já jsem zase nechtěl, aby to vypadalo jako autobus. Tak, pak dáme takhle skla. Tohle bude sklo a sem dáme ty moje slibované dveře. Tady se omlouvám, já mám jinou texturu, takže oni jsou teda bílí. Na autech to vypadá líp, ale vy budete mít teda hnědý. K tomu hnědýmu, co je dole, to nebude vypadat špatně, ale tak jenom takhle. Takže okýnko dáme zase sem a zbytek uděláme jakoby tady bílej. Myslím, že jsem to tak dělal. A nebo tady můžeme dát dvojokýnko, jakoby dvojitý. Pak jsem takhle dal žebřík. Tady dáme takhle, takhle. A tady bych dal zase třeba jedno okno. A žebříky bych sem nedával, to bych nechal takhle. Tak. Potom postavíme ještě sem bloky, bílý. Takhle, bílý bloky. A nebo se můžete dát i ten žebřík, to je jedno, můžeme tam takhle, takhle by to vypadalo zhruba. Potom můžete udělat tu střechu, tu dělám teda z těch půl bloků. Tak, to bude chvilku trvat, protože je to docela velký to auto. Tak. Takže to by byla střecha. A teďka musíme teda udělat ještě světla. Teď dělám zase opět z těchto tlačítek. Stejně jako kola. No a můžete sem dát buď značku registrační, anebo chladič. Chladič dělám třeba takhle. Prostě tam uděláte takový jako, no prostě nějakou jako mřížku, to je jedno. Tak, takže takhle máte jakoby chladič. A takhle to necháte a dozadu můžete dát zase registrační značku, takže můžete dát, já nevím, 5H6, 65, já nevím, to je jedno, třeba takhle, já nevím, jestli tady by byla mezera, že jo, nebo to by bylo u starých, no to je jedno, prostě nějaká registrační značka a koncový světla dáme takhle torčky. Tím pádem obytňák máme postavený, hotový, kompletní a ještě teda můžete udělat vylepšení, můžete ho postavit buď kratší, to jakoby, a nebo ještě, co já hodně dělám, tak co se mi líbí, tak udělat jakoby takhle spoilery. Ono to vypadá docela dobře, nebo spoilery, já nevím, ale je prostě takový snížený, vypadá to jakoby líp. Ne, jsem nechtěl dávat druhou, tak. A za chvilku uvidíte, že jsem měl pravdu a vypadá to opravdu líp. Můžete tam dávat i třeba takhle jako linku do toho. Ale to já tady dělat nebudu. Je to třeba jako jakoby lišta, ne, jak mají auta na boku proti tomu, aby se jim neodřely dveře a takovýhle věci. Jinak tenhle obytňák je to můj nápad, můj vlastní, nikde jsem to neviděl, mám to zatím jako první, takže takhle, ale klidně si to můžete postavit do svých měst a takhle. Takže tím pádem tohle je náš obytňák kompletní. A já se s váma loučím a těším se, až budete koukat na moje další videa. Zatím zdarec.